Sigmund Freud o elektrošokové terapii. Kdo se chtěl živit léčením nervově chorých, musel pro ně zřejmě umět něco vykonat. Má terapeutická výzbroj obsahovala pouze dvě základní zbraně. Elektroterapii a hypnózu. Nebo doporučení do vodoléčebného ústavu po jediné konzultaci nebylo dostatečným pramenem příjmů. V elektroterapii, jsem se řídil příručkou WRBA, kde byly uvedeny podrobné předpisy pro ošetřování všech příznaků nervových chorob. Záje jsem však bohužel poznal neúčinnost těchto předpisů, jejichž dodržování nebylo nic platné. Co jsem považoval původně za výsledek přesného pozorování, byla nakonec pouhá fantastická konstrukce. To, že dílo význačného německého neuropatologa nemělo bližší vztah k realitě než egyptský snář, jaký se prodává v lidových knihkupectvích, byl bolestný poznatek, ale pomohl mi zbořit část naivní víry v autority, od níž jsem se ještě neoprostil. Odložil jsem tedy elektrický aparát ještě dříve, než pan Mébius vyslovil osvobozující výrok, že úspěchy elektroléčby nervově chorých jsou. Pokud se vůbec projeví následkem lékařské sugestce.